Takže čaušky beďáci, my vás vítáme u dnešního Clashe. Máme tady velmi vzácné lidi a rovnou se vrhneme na jejich představení. Máme tady již známého Lukise. Zdravím vás, lidičky. Který fajtí proti našemu nováčkovi Michaelovi. Čau vy prašivci. A jako druhý fight jsme si pro vás připravili Vejšeriku. A proti němu je tu Thor Bobin. A jak jste si mohli všimnout, tak tady dneska máme menší kostýmy a já poprosím Bobina, aby nám vysvětlil jejich důvod. Ten důvod je prostý. Bylo to, nevím, týden, 2 zpátky. Jdu si večer do večerky, že jsem si chtěl koupit nějakou chálku. Nakoupím, dám větnamské dýško, aby si koupil něco na sebe, aby nemusel hledat ty drobny. Tak si tak jdu, když jsem skoro doma, a najednou zpoza keře na mě skočí tady tohle, sebere mi to tašku s nákupem, jako nakoupil jsem toho dost, jako, takže to mě jednak mrzí. Ale vzal mi peněženku, mobil, hodinky mi mě okradl, všechno. Zlato, prvotřídní zboží. Teď nemám nic, to je škoda hromady peněz, já ho za tohle zabiju, Nepozná ho ani jeho máma. Jo, já jsem to nebyl, kde máš nějaký důkazy, Důkaz, ta maska, co máš na sobě, to je důkaz. A proto jsme se dneska sešli s těma maskama. To je možný, jako, ale no dobrý. Přece poznám takovýho kokota, jako seš ty, aby tady okrádal lidi na ulici. Najdi si práci, choď normálně do práce od 9 do 5 a vydělávej normálně peníze jak každý slušný člověk. Vole, teď mám zlatých cihliček až dost, vole, takže... No. Myslím, že představení asi jednoho beefu stačilo a jestli bych mohl poprosit vás chlapci, jestli nám řeknete důvod mezi vaším zápasem. Takže ten hajzl, tlustý hajzl mě vyvinul Roblox zprávy. Jak se opovažoval? Co z těch zpráv víš? Doslova ani nevíš, o čem mluví. Je to hrozně důležitý pro můj život. Bez toho se nedá žít. Tvůj život stojí za hovno se jak ty zprávy. Amo, jak mám podporovat svůj brain rot? Ty nemáš brain. Ty by se nespadl, ty jsi narodil bez mozku. Se na sebe podívej. Amo, jak bych pak jako asi myslel. No tak, já bych pak myslel, no to nevím, vole, ty nemyslíš. Prostě jsi hlava děravá. Jo, tak si dávej. Dívej, teď to není. Ani neví, kam to spadlo, jak to má vymletý mozek. Vole, jsi ani na mě, vole! Sednu si asi, ne? Zápasníky jsme si představili a jejich beefy taktéž a teď bych se vrhl na další otázku a to je, co si myslíš o svém soupeři? Začal bych asi tady u Michaela, jelikož je to náš nováček, tak ať se od něj něco dozvíme. Takže já si myslím, že je úplnej kokot. Úplně vyjevanej. Prostě proč si mi to vypnulo? Ano, jak už jsem říkal před chvílou, stejně ti to nic nedá, jenom ti to vymývá mozek. To je jediný... To rozhodně není pravda. Já si myslím, ty jsi důkaz toho, že to pravda je. Ne. Já souhlasím s Michaelem v tom, že on by měl mít právo se dívat na co chce. Ty mu nemáš co do toho mluvit a vypínat ho. Ty dostaneš čas na mluvit jak za chvíli. Takhle. Ty může tebe se nikdo neptal. Kdo se ptal? A kdo se mluvit? Ticho, vidí, ani on tě toto začít. Ale ty jsi taky totální masťák. Kamo, a ty se co zapojuješ? Kámo, úplně stejně jak ty, tak co to je? Proč Já jsem tady řekl, já tady budu hrotit tebe, protože to je absolutně zbytečný, on se může divit, kdyby se tam díval na psa třeba. No teda, to je dobrý, to jsi vymyslel pěkně. Já bych pokračoval tam mluvit, jestli máš ještě něco na srdci. Chceš mi to ještě něco dodat? Asi už ne, už to asi stačilo. Já si taky myslím, že už to bylo Michael, nenávist k tobě známe, teď se ptám tebe. Co si myslíš o Michaelu? Ale já jako Michaelovi jak nenávist nemám, jenom prostě mám kluka rád a nechci, aby si nechal takhle vymývat mozek. Aby místo toho sledování tady radši šel sledovat něco prostě něco prostě lepšího, víc edukativnějšího, nebo šel si třeba zacvičit, protože prostě to je jenom kost, to není skoro ani kůže, to je čistě jenom prostě kost a aby trošku prostě, aby neměl nějaký páradla, takže já bych ho rád prostě trošku připravil na to i na život a nejenom aby trávil čas u toho poslouchání blablabla. Takže to je asi moje vyjádření k soupeři. Dobře, vrhneme se na další 2 kluky, co tady máme a začneme tentokrát u Vejšeriky. No tak já si myslím, že tam jako... Ty nemáš vůbec mluvit! Vole, tak ty vole to ani...
Co jdeš do mě, Michael? Ty se tady sklidně a posaď. Ne, ty do mě žduchá. Posaď se. Zpenetroval do židle a taky se posaď. Takže dal bych prostor rozumůj Šrikovi, protože od něj jsme z toho moc nedozvěděli. Tak, já jsem tohle totální strupíček, má na hlavě ananas, myslíš si, že je důležitý, vole, kde nemáš svůj pozemek a svoje další. Posaď se. Dáme teda prostor tady Bobinovi, aby vyjádřil své pocity, protože jak vidíme má jich hodně. Já mám pocitu víc než dost. To vidíme. Podívejte se do své hlavy, kdyby se vám tohle stalo, kdyby vám takovej harant. Já nemám slov, jako nemáš to je slov fakt, nikdy, vole. úplně strašný. Se nemůže ani na něho dívat, dejte to pryč, že se z něho dělá mdlo. Dobrá mdlo. A já se musím uklidnit, to je fakt. No, měl by se zbludit, vole. Už tě mám Mě dost. tady okradne, on by neměl tady vystupovat v médiích, on by měl sedět za mřížemi. A nebo s rozbitou tyčkou pod mostem. Tak proč jsem zavolal policajta a vyzval se do kleše? Protože by zdrhl. Jo, Já ti dám Ale já to tady vyřeším jako chlap s chlapem a nebudu volat nějaký fízly zase. No, abys to skončil na zemi, ty píčo. Ty píčo, drž hubu. Dobrý, děkujeme chlapci. A já bych se přesunul na další otázku, kterou bude, jak si myslíte, že váš fight bude probíhat, co děláte jako vaši přípravu, co chcete použít za taktiky, tak no. Začneme tentokrát u Lukise. Tak má příprava je taková jako průběžně po celý rok. Tak občas prostě zajdu do fitka, dám tam nějaký box, nějaký sparingy, trénuju, nechci mu nějak blížit, ale chci mu ukázat, že je potřeba mít trošku sílu, jinak se nevyrovná s ničím v životě. Takže to je taková, jaká má příprava. Takže jdeš do kleše, ale zároveň mu nechceš nic udělat. Vole, já nejsem tam blbej blíží jak udělat, ty. ladit ho. Ty nemluv, na tebe se dostane až za chvíli, já jenom říkám, že mu nechci úplně ublížit a říkám, že má přípravy takové jak celý rok, pojď si na To řík. Ty nic radši? No, tak dobrá pinta. Doslova, kámo. Ty, kdybys měl přípravu, jakou já mám po celý rok, tak ti tady tento šašek neuteče a vyřídí si to s ním rovnou na místě a nemusíš volat tady téhle organizaci, proto aby ho sehnali pro tebe. Takže, ty prosím tě nemluv, když meleš úplný hovna a nedává to smysl. Když oni ještě zhodí na zem, vole, jak mě to. Tak proč se jako chlap s chlapem si to s ním nevyřídil na zemi? Protože zdrhl mezi tím. A tak proč jsi zdrhl teda? Kdyby si Pičo, protože na mě skončil tak skeře a nezdrhne. zalel on mě, kurva, ne. No tak když je zalel, tak to mě chytit a vyřídit si to s ním na místě, ne? Pičo, když já jsi zdrhal. Ty jsi úplně, ty to Ty nedočíš. jsi retardovaný. Tohle bych ukončil a podíval bych se na přípravu a tak dále, na co jsem se ptal u Michaela. Takže moje příprava jako nějakou velkou přípravu jsem neměl. Znám Jde to nějaký vidět, maty Michael, jde to chvaty z vidět. policie z akci a to mě asi stačí, doufám. Dobře. Policie v akci ti nepomůže. Pomůže. Já se se na ní díval denně. Ty uvidíš Michaela. Každý den odpoledne. Michael fakt si těší. Teď se přesuneme na další dva účastníky. Tentokrát začneme u Bobina. Cože byla otázka? To je fakt Tě do toho. Kupolej, ale... Jak si myslíš, Jak jako co je ti do toho? jak si myslíš, že zápas dopadne? Co děláš jako svoji přípravu? A to je všechno. No, dobrý. Takže jak zápas dopadne, to je prostý. Přijdu tam, vlepím mu, usneme tam, konec. Pak bude doma brečet mamince, to je mi jasný. Ale to už není k zápasu. A příprava, jelikož se to stalo třeba týden zpátky, jak už jsem říkal, nebo 10 dní, tak příprava moc nebyla, ale já myslím, že jsem na něj dostatečně připravený a prostě usne tam, jak jsem řekl. A dělal jsi něco i předtím, než vypukla tato situace? No, tak jako zvedal jsem těžký váhy, 300 kg na bench, celá moje rodina. A tak dál, no. No, proto se na místě s ním nedokázal vypořádat. Protože jsem asi kurva ležel na zemi, ale vole, si myslíš, že za 10 dní naraz prostě jsi nabral někde svatou sílu a porazíš ho, jo? Všichni z nebe Co meleš? Přesně To jsem neřekl. Díky, kam. Tohle si tady dovolovat nebudeš. Vole, tady je hodně odhalovat, co? A co si myslíš vůbec? Podíváme se tady na tvoji přípravu, co si myslíš o zápase, jak zápas dopadne, nějaké tvoje triky,
Dva triky a bude skákat na lidi a okrádat je, protože mě máma ho nevychovala. Tak, já jsem na zápas tak moc připravovat nemusel, protože přece jenom to si budeme. Tenhle kluk je úplně marnej, bez jakýchkoliv, nemáš výhody žádný, ty jako, co umíš? Aspoň jsem slušně vychovaný, ne? To ti pomůže. Když se podívej na sebe, ty jsi taky samá tak kůže jak Michael. Máš mi Kámo, co to je kurva? Drž hubu! Je to fakt! Co to je? Není to fakt! Se podívej na sebe, podívej se do zrcadla, viděl jsi někdy zrcadlo? Jo, viděl jsem. Kdyby jsi viděl si svoje vlasy a lupy, vole. Tady nasněžilo, vole, tady jak v Alpách sněhu, tady ledové. Ty kokote! Jo si myslím, posaď se a skladni se. Ty se taky posaď. No, však v klidu, posadím se. Tak, zpět k tomu, jak zápas dopadne. No, přesně tak, jak musíš tam, no. Já si ti taky do toho nekecám, ne, Ale vole. drž hubu. Zápas vyhraju na 100%. No, to jste knižko. Stejně jako proti Na 100% Lukisovi, dostaneš. který udělal... Co si bude? Bla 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 bla. Jsi to fakt nadal, vole. Já zápas vyhraju, jak minule a před minule mezi tím. Jak jako před minule? S Feriandou to Jak bylo jako takový, před minule? vole, to bylo takový podplacený, ale jinak mám 100% úspěšnost a to budu pokračovat na tomhle nemotorném kripovi. Děkuju. Co jste řekl? Co jste řekl? Jak jsi mě to nazval? Posaď se, prosím tě. Já myslím, že to by... Já mám ještě tady jednu otázečku, jestli si dovolíte. A musím furt mluvit. Já budu furt Dej mu mluvit. prostor, poslechneme si jeho otázku. Proč jsi udělal tady tento čin? Jako mě to zajímá. To mi na to vůbec nic není. No to je mi do toho teda Ale dobrý hodně. dotaz, řekni nám tvoje úmysly k tomuto činu. Peníze byly takzvaně úzké, jak se říká, musel jsem se nějak... Jo, socké, nejmá ani na rolík. Ty držu. Jinak mimochodem si říkal, že máš doma několik zlatých cihliček. Ten No, mám možná potom tak ale zlatý, činu. to vole, je v tom čokoláda. Po tomto činu to znamená, já jsem pak k němu došel domů, do jejich sejfu, vykradl jsem ho. Což je? Podívej se na něho, najdi tam ty svoje věci, co? Posaď se. Cítil jsem se jak GTAčku a bylo to dobrý jako. Teď se Což to možná ten písíčko v GTAčku, který Teď hned se- spadne, když do něho najdeš na Teď jsem si bicyklu. koupil ponorku, budu Kámo, dělat jak to tam viděl, jak jako. ty bys nepadal, kdyby do tebe najel. Dobře, já myslím, že pro tento Big Four by to mohlo stačit. My se vrhneme na staredowny. Takže my vás tady vítáme u dnešních staredownů. Jako první staredown si dáme mezi klukama Bobinem a Rejšerikou. Prosím o málky, aby přistoupili. Komu dáváš loket jako? O Rejšerikovi už asi neuslyšíme, a to si můžeme nechat tak stát. A vrhneme se na staredown mezi No, to není tak se druhého jde, fightu. A tím je Lukis a Michael, poprosím oba kluky, aby přišli. Co dělat? To by snad pro staredowny mohlo být všechno, my se uvidíme na fightech. A není co k tomu dodat, děkujeme klukům za účast a vidíme se u fightů. Takže my vás tady vítáme u prvního zápasu tohoto gala večera, který se uskuteční mezi Michaelem, naším nováčkem, a Lukisem. Takže my to nebudeme dál okecávat a dáme prostor Michaelovi s jeho nástupovkou. Takže máme tady druhého zápasníka prvního zápasu gala večera a tím není nikdo jiný než již zmiňovaný Lukis a dáme mu prostor v jeho nástupovce. Ninja, dude, imagine we win our first game. You will. You can imagine. Well, what? If we both got I gave you my God, but the very next day you was given this year. Goodness sake, it's here.
the show. Takže vítáme vás na prvním zápase tohoto gala večera v nové Mirek aréně. A nebudeme to dál okecávat a vrhneme se na první fight mezi Michaelem a Lukisem. Čau lidi, my vás tady zdravíme z našeho komentátorského studia a dneska vám uděláme průvod našimi zápasama. Pozdravte kluci. Zdravím! Ahoj! Ahoj! My to nebudeme okecávat a jdeme na to. Takže začínáme za 3, 2, 1, teď! Pojď Michaele, nadej mu to! Luky se do něj vrhá. Hodil mu tam jeden punch, ty vole, hustý single. Teď už viděl krát pasu. Přehoď ho na zem, přehoď ho na zem! Vypadá to, že Michael půjde na pomstu Faraona, ale ne. Jo, Michaele! Drží Lukise. Nevidí, Lukis nevidí. Lukis nevidí, protože ho Michael zastínil. Jo, další rány, posílej! A Lukis přechází do obrany. Soustřed se Lukis padá do zemi, ale vydrží to. Ach ne. Ach ne. A jo. Jo. Lukis se z toho dostal. Je vidět, že Michael je teďka... Jo. Co to bylo? Michael jde znovu do Lukise a vypadá to, že Lukis se teďka už nenechá. Lukis se točí, protože tam dál dělá ukázat. Hezky to vyšlo. Michaele, dobře! Vyblokoval. Lukise! Pokračuj, Michaele! Lukáš ho kope, Lukis ho kope. Pojď, Michaele! Michael dostal předtím Lukise hezky do ledviny. Pojď, Michaele! Lukis vypadá, že je docela vytížen, usmívá se. Vášek tady ukazuje Michaelovi, jakou má dělat taktiku, ale vypadá to, že Michael asi neposlouchá. Takže máme tady konec prvního kola v prvním zápase, kde na body za mě asi vyhrává Lukis, ale to se celé může ještě obrátit. Máme před sebou 2 kola, kde buď Michael může dát nějaký nečekaný chvát, nebo se může táhnout v duchu 3 kol. Takže máme tady druhé kolo v tomto zápase mezi Lukisem a Michaelem, kdyby někdo náhodou zapomněl. A vrhneme se na druhé kolo. Takže 3, 2, 1. Na začátku druhého kola dva zajímavé zápasníky. Lukis se 2 zápasy, ani jedna výhra. Michael jako náš nový zápasník. Takže nemáme tady vyloženě favorita, ale myslím si, že Michael A Michael padl, Lukáš se ho hezky přechytil. Vypadá to, že půjde na pavouka. Zasadí mu nějakou ránu a pár padělaných rán. Vašek ho tam škrábe. a tady nechce Ach jo, chudák Michael. A tohle Takže vrhneme se na interview s jednotlivými zápasníkama. Jako první se vrhneme za prohercem, tím je bohužel náš nováček Michael. Michael, jaké jsou tvoje reakce po zápase, co si myslíš, že jsi mohl udělat líp, co jsi naopak udělal dobře, co musíš zlepšit do příště? Musím zlepšit asi tu kravatu. Já jsem, když jsem chytil do občas té kravaty, tak jsem nevěděl, co pak dělat. Dobře, takže prostě vytrénovat techniku, byl to první zápas, takže se to dál trénovat. Je to tak? Ano. A chtěl bys na závěr po zápase někomu poděkovat? Asi bych chtěl poděkovat Mirek aréně. Ta byla hodně dobrá, až na to, že to tak extrémně kouzalo. Skvělý pohoštění tady bylo a to je asi tak všechno. Dobře, Michael, děkujeme. Na podlaze budeme se zapracovat, přece jenom byl to první zápas, takže nemohlo to být prostě nejlepší, no, nevadí. A teď se vrhneme za výhercem tohoto zápasu, kým je Lukis. Tak já bych chtěl samozřejmě v první řadě poděkovat soupeři, že tenhle zápas přijal, byl to za mě opravdu skvělý a povedený zápas. Já doufám, že si už bude pamatovat, že jenom sledovat Roblox zprávy nestačí, že je potřeba jít víc makat
ale opravdu nečekal jsem, že na mě takhle naběhne, opravdu jeho kravaty nebyly špatné, několikrát ji tam chytil a zazmatkoval se, nevěděl jsem úplně přesně co dělat, ale nakonec se mi to podařilo vyhrát, a což jsem na sebe pyšný, ale opravdu od svého protivníka skvělý výkon, takže já si myslím, že si za to zaslouží opravdu velký potlesk. A jak už i zmínil můj soupeř, tak jsem rád, že máme k dispozici takovouto arénu, kde můžeme tyhle zápasy pořádat. A já bych chtěl poděkovat našim sponzorům, kterými jsou, ještě nejsou, ale jsme rádi za každé vaše sdílení, za každou vaši podporu. A já už asi předávám slovo tady našemu moderátorovi a jdu oslavovat. Tak děkujeme, tohle byly krásná slova na závěr od Lukise, od Michaela. A my se jenom vrhneme na druhý zápas tohoto gala večera. Takže my vás tady vítáme u dnešního druhého zápasu tohoto gala večera. V zápase nevidíme nikoho jiného než Bobina a Vejšeliku a rovnou se dohneme na Bobinovu nástupovku. Jestli si můžu něco přát, výzvody na streetu, Vánoce na drillu. Jestli si můžu něco přát, probudí se to na síle Vánoc. Dlouhá noc, boy. Máme tady druhého zápasníka tohoto gala večera a můžeme se vrhnout na nástupovku Vejšeliky. Tady vítáme u druhého zápasu v Mirek aréně. A můžeme se vrhnout na zápas, nebudeme nic očekávat. 3, 2, Tak vypadá to, že jdeme do dalšího zápasu mezi Vejšelikem a Bobinem. Mají docela vypípený zápas, jako mají mezi sebou špatnou krev, jako vypadá to, že nemají se v oblibě tyhle dva chlapy, jako. Ale se nebudeme vůbec neděli, jako takovej luk, co mu tam Vašek dal dole. Jako Vašek je docela křupan, jako co si bude na poslední. Ty vole. Skáče na něj. A Bobin ho obalil, Bobin mu dává C4. A oddělili od Vaška. Vašekrát porušuje pravidla. Takové údery by vůbec neměly být povolené. Za tohle bych vyšel. Konstantní vyloučení ze zápasu. Vašek po něm hezky stačil, ale dostal. Pojď Vašku, nedej se! No, pojď. Hezky, no. Jo, Vašku, dobře, ty A Vašek padá na zem. Stop. Vypadá to, že Bobin s ním leštil podlahu. Vypadá to, že Vašek se snažil udělat. Pojď Vašku! Nechal líbit. Vidíš, jak se tě bojí? Vašek po něm skočil, ale marně, Bobin ho zase chytil, zase ho tahá. A ty jo. drží v kravatě. Bože tam to tady nejde. Bobin z Vaška dělá řešeto a jsou na zemi. To vypadá lépe pro Bobina. Ne, Vašek se nevylehl. Bobin teďka snaží se bezmocně mlátit do Vaškové hlavy. Dobrou situaci, kterou nevyužil. A teď se snaží vstávat, ale zatím se mu to moc nedaří. Vypadá to, že Vašek půjde na kravatu. A ne, Bobin se vyprostil z toho.
Vypadá to, že po zápasí nic jsme dost. Pojď to ještě nekončí, Učí se do sebe. Vašek si snažil udělat tornádo, ale moc mu to nevyšlo. Točí se tady jak vejde. A Bubin Konec. To dělal vystát. Výsledek žádný, ale na hody je to zatím 100% vyhrál Bubin, takže držíme palce, si to obhájí v druhém a třetím kole. Můžeš dát kamos ještě jeden ten. Takže vítejte u druhého kola tohoto zápase. Já si myslím, že není na co čekat. A tohle je začátek druhého kola. Druhého zápasu mezi Vejšerikou a Bubinem. Vašek tady poskakuje, dělá indický tance, ale Bubin se na něj hodí, na něj... Pojď, tohle je rozhořčený tady tohleto. Bubin s ním má a Vašek padá na zemi, jak hruška. Jak a tady Bubinov jak vodá rukavice, technický time. Technický time, stop. Začíná. A pojď to ukončit, to bude! Podívá Vašek a brána. Bohužel nevyšel Vašek, se mi vychnul. Pojď se šelma! Byla hezká od Vaška. Krásná práce od Vaška. Co tam je tak poťukávají, vidíme. Provokujou se navzájem, Vašek vidíme a je. A Bubin dostal hezkou. My jsme si přiznali, že Mereka jde na zrovna nejlíp, ale do příště se to přesně. Nějaký koberce by tam měli nahodit. Už má dost, ale stále bojuje. Vidí Vaška jako jednu velkou lapu zelenou, takže po něm jde. A Vašek zase uklopil, Bubin ho chytá. Gilotinku. A Vašek hezky klouží, ukazuje na nás holá záda. Vašku, Nevím, zda to má být jako nějaká urážka na kleš. Já Bubin. Vypadá to, že zápasníci jsou velmi vyčerpaní. Bubin se snažil podkopnout, ale Vašek ustál. Silné rány do obličeje. Po tak náročném kole oba zápasníci pořád stojí na nohách. Michael se strachem sleduje. Prosím na zem, to by nepojď! Zápasníkovi. Jo, naplno podporuje, jak můžeme vidět. Bubin krouží kolem své oběti. Z druhého kola. Takže máme tu konec druhého kola, kde na body znovu vyhrává Bubin. Můžete si udělat názor, jaký chcete, my vám ho nebudeme brát a nebudeme vás napínat, můžeme se vrhnout na třetí kolo. Takže právě nám začíná třetí kolo, nebudeme zdržovat. 3, 2, 1, fight! Ty Vašek zkouší zastrašit se na soupeře tancem na zemi. To moc nepodařilo. Vašek zkoušel, jak je klouzavá podlaha, aby věděl, kde může hodit s Bubinem, ale vypadá to, že za chvíli s ním hodí Bubin. Ty jo. Bubin z něj chtěl udělat řešeto, ale moc mu to nevyšlo. Bubin se krčí, ale no. Pojď to by nepojď! Bubin To vypadá špatně, ale on to náramně dostal. Krásná práce od Bubina. Oba dva si zasazují velký rány do hlavy a vypl světlo. Vypadá světlo, vyjde se hraně. Dobrý. Pokračujeme dál, ale máme jako organizátory a světlo máme na zpátky, takže zápas může v klidu pokračovat. Pojď to by ne! Čas jich trochu odvychnout a opět se do sebe pustili z plných sil. Vašku, pozor na úster. Záhadný útok od Vaška. Už jsou úplně vyřízení. Další útok. A Vašek malem uklouzl, ale Bubin ho zachránil a teďka s ním hodil. Pojď, podržat tý zemi! Pojď mu krávat na Vašku! Pojď mu! Nějaké kouzlo by mu tam mohlo postavit. No ale Pojď to by si doma si zapomněl hůzku a Bubin se pomalu dostává z jeho pasti. A ten zase vypadá špatně průvodil. Krásně drží. Ale to zase už to pravděpodobně nedá. A dostal se, hezky se dostal. A Bubin ho přechycuje. No. Vidíme, že mají své jména, aby se snaží toho druhého dostat k zemi. Bubin není křičí, vypadá to. A dostal jednu dobrou ránu. Myslí na své hodinky, pojď! Ale nám to byli kameramana. Vždycky to chytá jenom kameraman. Do ringu. Velkou nenávist, kterou si projevují právě v tuto chvíli. Jsou jako dva bíci, nebo jako dva soby, kteří si perou. Dostává a Bubin
Bobby dostává. Konec. Takže máme tady konec zápasu a můžeme se vrhnout na vyhodnocení. Poprosím oba zápasníky, aby přišli. A vítězem tohoto zápasu se na body stává Bobby! Ale! A co tady dělá trenér v ringu? Napadl zápasníka po zápase. Ne, vypadni. Tak ještě do píče zase. Takže vrhneme se na jednotlivou interview s jednotlivci a nejdřív se vrhneme, bohužel, za prohercem Vejšerikou. Poprosím Vejšeriku, pojď za námi. Co si o zápasu myslíš, co si myslíš o svém výkonu, co si myslíš, že jsi mohl udělat líp? Myslím si, že Já si myslím, že vypadni, vole. Já si myslím, že jsem byl jednoznačně lepší. Produkce to posrala. Na body jsem měl rozhodně vyhrát já. Ale byly tam i nějaké chyby. Nechával jsem se lehce dostat do kravaty. A to mě stálo výhru, i když si stále myslím, že už jsem měl vyhrát já. Děkuju. Dobře, tenhle názor necháme na tobě. A chtěl bys na závěr ještě někomu poděkovat? Ne. Dobře, to je velmi sobecké od tebe, ale tak interview od proherce tu máme a teď se vrhneme na interview s výhercem. Pojď za náma, Bubine. Zdravím všechny diváky a ti, kteří věří ve mě i ve spravedlnost. Tak těch moc nebude, ale to nevadí. Vrhneme se na otázky po zápase. Co si myslíš, že jsi udělal dobře, co se ti na zápase z tvého výkonu líbilo, co jsi naopak udělal špatně? Tak jako líbí se mi to, že jsem samozřejmě vyhrál a vyhrála spravedlnost a ukázalo se tu, kdo nečí je straně pravda. A jako jsem spokojený s tím, že jsem vyhrál, ale je to takový horko. No dobrý, no to je tím, že se dívám, ale chtěl jsem říct, že ta výhra je horko, normálně. Ta výhra je horko sladká, protože jsem ho chtěl samozřejmě ukončit hned v první minutě totálním uzbávačem, ale i tak jsem se sebou spokojený. Děkuji všem divákům a nezapomeňte, když budete nakupovat na Jimbu slový kód Jakub 5, slový kód. Děkujeme za interview a tohle by bylo všechno pro tento gala večer. Děkujeme vám, že jste nás sledovali, děkujeme vám za veškerou podporu, co jste nám dali a tohle bude od nás všechno. Děkujeme.